Prý TikTok byl na schvál vytvořen od Číňanů, proto aby jsme tam ztráceli čas a proto je to tik, tok, tik, Čak tik, Čak Chápeš? Tik, Jako hodinky, když, když čukají. Proto je to naprogramovaný a ten algoritmus je tak dokonalý, aby vás to co nejvíc o, o čas. Tím pádem se Čína posune dál než Amerika. Protože Čína, jestli jste, jste, jste nevěděli, tak TikTok patří uh, čínský vládě a všechny ty data, které vy jim dáváte tím, že to používáte na ten TikTok, co jsou vlastně úplně všechny data, a to sice i vašich fotek, hesel, dokonce i to, co komu píšete, mají co o vaší klávesnici. Jako mě to je třeba upíči, protože to kamo. Co ten Čína tam udělá, kámo? Že já se tady psal Kikinovi a jde do píči. Co, kámo, co Čína si udělá? Asi hovno.